do sestavy, jak hodnotíš zápas ze svého pohledu? No já si myslím, že jsme měli slabší začátek, určitě, což je škoda. Chtěli jsme do toho zápasu nastoupit víc aktivněji, víc agresivněji a v podstatě převzít nějakou tu iniciativu hned z začátku, což se nám, jakž tak si myslím, ani moc nepovedlo, ale docela rychle jsme se chytli a po nějakých 10 minutách už jsme hráli celkem dobrý hokej, začali jsme víc napadat, byli jsme víc aktivní v útočném pásmu. Je škoda, že jsme tam měli trošku víc přesilovek, si myslím, že těch bejt určitě víc mohlo, ale škoda, no, prostě prohráli jsme o gól a víme ta poruba, že je silný mančaft. Myslím, že nakonec jsme nesehráli vůbec jako špatný zápas, škoda toho gólu na začátku třetí třetiny, to v podstatě rozhodlo zápas a škoda, no, prostě měli jsme ten vstup mít lepší do té třetí třetiny, podle mě. A v čem vám poruba dělala největší problémy? Tak já si myslím, že celkově mají dost zkušený manšaft. Jsou to všechno takový narostlí, velký kluci, hodně napadají, snaží se být dost taky aktivní, no, takže u nás v tom obraném pásmu, ale myslím si nakonec, že jsme to nesehráli vůbec špatně, jsme si s tím docela poradili, hráli jsme vyrovnaný zápas, druhou třetinu si myslím, že jsme byli dokonce celou dobu lepší, ale škoda, že jsme nedali víc gólů, že jsme neproměnili nějaký přesilovky. No. A v čem myslíš, že se lámal vlastně ten zápas, v jakém okamžiku, jestli to byly ty přesilovky nevyužitý, anebo ten gól na začátku třetí třetiny? Já si určitě myslím, že to zlomil ten, v podstatě ten první nebo ten třetí gól na začátku té třetí třetiny. No. To byl za mě trošku jako laciný gól, škoda toho, ale myslím, že jsme měli pak nějakou příležitost i ještě to srovnat na 3-3, to se nám nepovedlo, no. Takže škoda. Tak v tomhle zápase ale tým ukázal, že vlastně může hrát i s favoritem šance ligy, to je určitě pro sebevědomí do dalších zápasů hodně dobrý pro tým. Jo, já si myslím, že určitě, ale ta liga prostě na druhou stranu favorit, nefavorit je dost vyrovnaná za mě. Prostě doma se musí vyhrávat a doma je každý ten mančaft silnej a pokud jedeš ven, tak je to hodně těžký vozit ty body zvenku. No. A tak to v podstatě u nás, tak to je u těch ostatních mančaftů. Porubě se to dneska povedlo, třeba tak, jak nám se to povedlo první zápas v Havířově. Takže nic, prostě jdeme dál a jdeme vyhrát další zápas a myslím si, že sezónu jsme nastartovali dobře, tak pojďme pokračovat v tom. Tak jo, děkuju za rozhovor. Díky.